V neděli nás čeká poslední domácí utkání v základní části ligy. Čekají nás teplice. Co od nich můžeme čekat? Oni v posledních dvou utkáních teďka prohráli, nejdříve na Baníku, poté na Bohemce. Budou namotivovaní nebo naopak budou dole myšlenkově? To nevím, jestli budu dole, ale každopádně jako všechny v téhle střední skupině čeká boj vlastně poslední dvě kola, takže myslím si, že to utkání bude zase úplně odehrané na maximum, jak od nás, tak od teplí. takže věřím, že se všichni můžou na ten zápas těšit a, a, prostě chceme to potvrdit tu dobrou jarní sezónu, protože si myslím, že kluci to odehráli skvěle tu jarní sezónu a myslím si, že, že prostě bychom se chtěli s těma divákama radou z toho vítězství. V posledním utkání v Opavě se nám nedařilo, tři body jsme bohužel nepřivezli. Jaká je teďka nálada v kabině? Já věřím, že jako dobrá, protože nepodařilo se nám tam udělat body, ani bod, ale myslím si, že mužstvo může být pochválený, že jsme to zvládli disciplinovaně nakonec jenom s jednou žlutou kartou. Bylo to jako vypjatý utkání, stejně jako každý v Opavě. Mnoho soupeřů tam odehrává v deseti, dostávají karty, takže mužstvo určitě zaslouží pochval za tu disciplínu. Nedařilo se nám v té přechodové fázi ve finální a samozřejmě Opava jako má svoje silné stránky, jako je standardní situace, ale my už na to nedíváme, prostě je to jedna prohra, prohra teď na jaře ale myslím si, že naše mužstvo za to jaro získává sebevědomí, protože opravdu udělalo dobrou práci. Utkání s Opavou nenastoupil Martin Hale, který je dlouhově v rekonvalescenci, nenastoupil ani Víťa Beneš, David Houska a Vašek Pilář kvůli zranění. Na poslední chvíli potom proběhla i změna v základní sestavě, odstoupil Míša Vepřek, nahradil ho Juraj Chvátal. Jak to vypadá momentálně v této situaci se zdravotním stavem těchto hráčů? Tak asi momentálně teď nepo, nemůžu říct žádný, jestli jo nebo ne, jestli někdo bude. Léčej se ty hráči, dávají se dohromady, ale jestli to už bude na neděli nebo nebude ještě dost brzo. Ale myslím si, že jak celou dobu ten realizační tým a to medicínské oddělení odvádí skvělou práci, tak si myslím, že věřím, že nám pomůžou a ty hráči co nejvíce jich dají dohromady. Děli nás čekají Teplice. V posledním utkání s Teplicemi jsme remizovali, utkání skončilo 0-0. Gol tedy nepadl, ale utkání bylo bohatý na šance. V mnoha z nich si figuroval i ty. I teďka v Opavě se ti dařilo, vstřelil si vlastně jediný gol Sigmi. Jak se cítíš? Dá se říct, že stoupá se ve vědomí? Tak asi sebevědomí stoupá, ale tomu týmu to nepomohlo nakonec ani k bodu, takže, takže prostě bohužel na. No. <laughs> Jasně. Utkání s Opavou bylo, dá se říct, bojovný, takový emotivní. Tři body jsme nezískali. Jaká je teďka nálada v kabině? Ne, tak myslím si, že vyloženě jsme v tom utkání nějak nepropadli, že první poločas myslím, že jsme dominovali, že jsme si vytvářeli šance a rozhodla produktivita. Pokud se nepletu, tak Opava měla dvě střely za celý zápas a dali dva góly, takže v tom utkání rozhodla produktivita. No. Ani Teplicím se teďka uh, nedařilo, v posledních dvou utkáních prohráli, nejdříve s Baníkem, potom na Bohemce. Co od nich můžeme čekat v neděli? No tak uh, klasické Teplice, každou sezonu se drží střed tabulky, není, není to žádný, jako, špatný tým a, a, oni taky potřebují, protože ty týmy se na ně ze spodu tlačí a, a, nemají dostatečný náskok na tu spodní skupinu. A naopak my, my si můžeme zajistit, zajistit, prostě klid a třema bodama a odpoutat se od té spodní skupiny a mít prostě jistotu, že už nebudeme hrát v záchranu.